Dámy a pánové, já vás vítám na mém kanále u naší nový herní Let's Play série a tentokrát tady máme hru Code Vein. Za začátku samozřejmě nějaký rychlý informace. Pro ty z vás, kteří mě ještě neznáte, tak moje jméno je Quick a moje jméno... A můj komentář vás bude provázet kompletně celou Let's Play sérií. Videa budou točený ve Full HDčku na 60 fps a budou mít standardně 30 až 40 minut, kromě samozřejmě tohohle prvního dílu, který bude mít zhruba hodinku, možná i o něco díl. Uvidíme. Každopádně hru Code Vein odehráme od začátku do konce, co se týká příběhové části, pustíme se určitě do nějakých vedlejších questů, které tady budou a budeme samozřejmě prohledávat oblasti, protože Code Vein je japonský anime akční Souls RPGčko s poměrně velkým světem, takže samozřejmě projdeme veškerý bosse, který tady budou, projdeme ten příběh samozřejmě a další podobné věci. Každopádně tuhletu hru dělalo vývojářský studio Bandai Namco a udělali si myslím velice dobrou práci. Ze začátku jenom jakoby nějaký rychlý informace, co se týká pro vás, tak samozřejmě se podíváme na nějaký grafický nastavení. Můžete vidět, že všechno mám nastavený jakoby na vysoký detaily. Teď akorát ten motion blur mám vypnutý, hej, jako klasika. Každopádně tahle ta hra vlastně je hodně přirovnávaná samozřejmě k Souls sérii, jako je Dark Souls, což je podle mě neuvěřitelně velká chyba, protože tahle ta hra má s Dark Souls srovnatelný samozřejmě základní mechaniky, ale to je asi tak nějak jako zhruba všechno, základní soubojový systém, ale to byste si mohli stěžovat v 90% bojových RPGček z pohledu třetí osoby.
Takže prosím vás, tohle to nedělejte, nesrovnávejte to s Dark Souls. Jsou tam samozřejmě určitý mechaniky, který to přebírá z té Souls série, ne přímo jakoby z Dark Souls, z té Souls série, ale není to zrovna špatně, je to fakt dobrý. A nezavrhujte nad touhletou hrou jenom kvůli tomu, že to je anime. Pokud vám úplně nevadí anime, máte rádi Souls hry, tak rozhodně tuhletu hru doporučuju, protože tahleta hra vám nabídne ještě něco víc, než je Souls hra. Každopádně, samozřejmě, co se týká hodnocení, tak hra má na Metacritic, tohle je Steam, nevadí. Každopádně na Steamu si hra zatím drží hodnocení 82% z 2265 uživatelů, jestli vidím dobře, tak vy to vidíte teďka vpravo dole. Takže což si myslím, že je docela luxusní. A co se týká Metacritics, tak tady je důležitý podotknout samozřejmě, že pomocí vlastně 9 kritiků hra dosáhla hodnocení 70 ze 100 a 121 uživatelů hodnotilo tu hru a má to 7,7 z 10, což je si myslím hodně dobrý hodnocení na takovouhle hru, vlastně na hru vlastně od studia, který nikdy nedělalo Souls hry, protože Bandai Namco dělalo Tekkena, Soul Calibur, Tales of Berseria. Poslední titul Tales of Berseria vám asi úplně nic moc říkat nebude, pokud nejste nějaký velký fanoušci, ale Tekken a Soul Calibur asi řekne něco každému, kdo to prostě někdy v životě viděl, nebo aspoň někde hrál, samozřejmě jako malý haranti na PlayStation 1, když jste se sešli u někoho v bytě a hráli jste Tekken na trojku, že jo, prostě jste se mydlili a zjistili jste, kdo z vás je prostě nejlepší a tak dále, takže to bylo vždycky super, takže tady to právě dělalo Bandai Namco a momentálně se právě pustili do něčeho nového a vytvořili Code Vein, takže myslím si, že odvedli dobrou práci. Uvidíte váš pohled. Každopádně, dámy a pánové, já vás ještě jednou vítám na mém kanále. Doufám, že se vám tato Let's Play série bude líbit. Pokud máte nějaký dotazy, tato je živá premiéra, která je vysílaná ve 4 hodiny, takže určitě, pokud máte nějaký dotazy, ptejte se přímo do chatu, budu tam s největší pravděpodobností taky a tato série bude teda hraná večer, bude to večerní série, protože já natáčím prakticky 2 série. Točím Borderlands 3, který vychází každý den ve 2 hodiny a teďka momentálně budu točit i Code Vein, který bude vycházet každý den v 9 hodin večer, kromě týhletý premiéry, která vychází teda ve 4. Každopádně, samozřejmě jakýkoliv vaše dotazy, vaše připomínky na tuhletu hru a tak dále, určitě pište do komentářů, ale prosím vás, vyhněte se nějakým komentářem typu, že tejto je kopírka Dark Souls a další podobné sračky, už jsem toho opravdu četl dost na forech a tak dále. Každopádně, proč tuhletu hru ještě natáčím až teď, já vám to hned vysvětlím, protože tahleta hra vyšla v pátek 27. září, takže samozřejmě se omlouvám, že jsem ji nenatočil dřív, ale já jsem totiž byl celý víkend v práci, dělám 12-hodinové směny, takže pro mě není úplně jednoduchý natáčet večer, obzvlášť hodinový premiéry a úvody a ještě potom, abych ji vydal a ještě byl u té premiéry, jako abych samozřejmě mohl reagovat popřípadě na nějaké vaše komentáře nebo dotazy. Takže prakticky z tohohle hlediska to nebylo úplně možné, právě proto jsem to přesunul až na pondělí, kdy jsem zase doma, mám krátkej dlouhej týden, takže hej. Každopádně jdeme na to, dámy a pánové, ještě jednou vás vítám na mém kanále, doufám, že se vám tato Let's Play série bude líbit a jdeme na to. Good morning. Hey, can you hear me? Think back. Search your memory for an image of yourself. A samozřejmě, hra se s tím nesere a okamžitě nás pouští do kostumizace postav. Co se týká tadyhle tý základní kostumizace postav, dámy a pánové, tak vám můžu říct, že tahleta kostumizace je opravdu velice, velice propracovaná a můžete si tady opravdu tu vaši postavu udělat prakticky jak chcete, záleží to jenom na vás. A podíváme se tady samozřejmě na nějaký ty základní postavy, samozřejmě mohli jste vidět, že budu hrát za slečnu, protože osobně jsem hráč RPGček a mám jako docela rád, když se můžu podívat samozřejmě na slečnu zezadu. Oh yeah. Každopádně samozřejmě tady se podíváme na nějaký ty základní, můžete si tady vlastně měnit i ten post vlastně pomocí tady. Teďka nefunguje zase to tak. Musíte mít, jenom upozorňuji, musíte mít vlastně anglickou klávesnici, pokud chcete hrát jakoby na číslech, který máte samozřejmě nad QWERTY klávesnicí.
Můžete si vždycky takhle měnit to pozadí a další podobné věci. Takže to je jenom takhle na vás, abyste si s tím když tak pohráli. Samozřejmě můžete si tady potom takhle změnit a po případě si vyfotit vaši postavu, hodit ji do komunitního obsahu a tak dále a tak dále. Tak jsme... Okay. Tak podíváme se tady na ty základní postavy, já už tady mám předpřipravenou teda postavu samozřejmě pro vás, protože touhletou kostumizací prostě nás opravdu můžete strávit opravdu jakoby strašně dlouhou dobu. Teďka ta postava otočila, tak ok. Jo, takže máte tady samozřejmě klasický postavy, co byste asi jako čekali od anime japonské hry, prosím vás, není to nic, co by se nedalo nějak extrémně čekat samozřejmě, takže jo. Mají jich tady opravdu i předpřipravených, jich je tady samozřejmě poměrně dost, tady to připomíná Saru z Final Fantasy 13 například, docela dost, až na to, že ona neměla růžový vlasy, myslím, ale nejsem si teď jistý. Jo, takže tady samozřejmě zombie nějaká, wow, okej. Okay. Jo, takže tadyhle si klidně můžete vybrat ty základní, ale většina z vás stejně asi nezůstane u té základní. Můžete si tady samozřejmě měnit fyzičku, skiny a tady upozorňuji, že těch barev celkově, já se k tomu za chvilku dostanu, tady máte třeba barvu vlasů. A podívejte se, kolik je tady jakoby těch barev, jo. Je jich tady opravdu, opravdu hodně, takže tou kostumizací můžete strávit opravdu neuvěřitelně moc času. Já jsem například kostumizací jako takovou strávil asi zhruba 20 minut, jo, takže tak. Každopádně tady máte třeba možnost si nastavit heterochromický oči. Kdo nevíte, co to je, tak je to vlastně, není to vada, není to choroba, je to prostě, že každá zornička je vlastně jakoby jiná, má jinou barvu, jiný tvar, jinou velikost. Můžete znát i některý lidi, v reálném světě samozřejmě, který tohle to mají. Stává se to, je to biologicky prostě možný, takže samozřejmě může se stát. Tady potom máte samozřejmě nějaký doplňky, jako jsou klobouky, brejle, náhrdelníky, tady potom máte příčesky ještě nějaký, taštičky si tady můžete dávat, rukavice, nárameníky, další podobné věci, tady jsou nějaký náramky. Tadyhle jsou, jo, tady jsou nějaký ozdoby takhle, ok, a tady máte zase nějaký přívěsky nebo takhle nějaký lokty a tak dále, takže to je docela super. Samozřejmě podíváme se, tady potom máte samotný oblečení, který si můžete teda samozřejmě dávat na tu postavu. Tady je docela zajímavý, že když si vyberete ještě to oblečení, tak i to oblečení si ještě můžete kostumizovat, to znamená, vy samozřejmě můžete udělat třeba tohle. Jo, že bohužel teda, já vím, že některý hráči by se určitě zeptali, ale ne, nemůžete tu postavu slíknout úplně, tohle to je maximum. Samozřejmě počítám s tím, že s největší pravděpodobností do pár týdnů prostě tady bude nějaký mod, který vám to umožní, ale samozřejmě ten na Let's Play bohužel neuvidíte. A nevím ani, jestli to samozřejmě s tím asi nebudu hrát, takže tak. Každopádně tady potom máte samozřejmě masku. Protože ta maska je poměrně důležitá součást hry, to potom samozřejmě zjistíte. Tak mask frame, teď si samozřejmě taky můžete zvolit nějaký kraviny. Tak, jen se tady podíváme na load appearance, samozřejmě já vím, kterou postavu budete určitě chtít, to bude přesně tahle. Ne, samozřejmě dělám si srandu. Tohle to je jenom ukázka vlastně toho, co dostanete za, teď nevím, jestli tady to je pre-order. Já jsem totiž kupoval, předobjednával deluxe edici, takže já jsem dostal nějaký ty bonusy a tak dále, jsou tam v tom ty rohy a tady ty křídílka. Není to úplně špatný, ale hrát jako, nehraju s tím, takže nevím no. Každopádně tohle to bude naše postava, samozřejmě, protože já vím, co vy chcete, takže hej. Jo, takhle bude vypadat naše postava. A uvidíte sami, jak to bude vypadat, no. Samozřejmě jenom důležité upozornění, kostumizace postavy je potom přístupná i v samotné hře, takže to je důležité jakoby upozornit. Ještě si tady můžeme klidně samozřejmě něco malinko změnit. Tady máme něco. Tady máme... No. Ještě jsem chtěl něco totiž hodit, já jsem totiž na to předtím zapomněl. Jo, tady. Samozřejmě, tak. To je jeden, to je druhý. Teď si hodíme takhle tyhle. To si sundáme, necháme si takhle tyhle, ale ty si ještě samozřejmě změníme. Jenom takhle v rychlosti vám ukážu, jak se to tady třeba jako kostumizuje. Můžete si tady samozřejmě naházet nějaký různý barvičky. Dva.
tady tu. Tak to je ono, ať to máme takhle pěkně stejný. Tak, každopádně takhle si to teda necháme. A jdeme teda rovnou do hry samozřejmě. Tak, ještě si musíme vybrat jméno. A jelikož já nejsem veliký tvůrce nějakých extrémně dobrých jmen, tak jsem si samozřejmě na netu nechal vygenerovat nějaký, takže bude se jmenovat Nary. Hej, a musíme si tady zadat i code name, takže si tady dáme třeba Q. Hej. Jo, takže je tady teda i ten online mod, co jste mohli vidět na začátku. Ještě úplně nevím, jak ten online mod funguje. Jestli tady, už jsem jednou vlastně v té hře dostal invade, ale nevím, jestli to bylo NPCčko nebo nějaký hráč, to vám bohužel neřeknu, takže to nevím, ale co vím, samozřejmě, tak tady ta hra má i co-op jako takovej, takže k tomu se potom dostaneme. Jdeme na to, jdeme přímo rovnou do hry a jdeme pokračovat. Na Rikve, ok. That's what you look like. Now, we can finally meet. Tak, můžete vidět samozřejmě, že teďka momentálně se nenacházíme jakoby přímo v nějaké otevřené oblasti, máme takovouhle bundičku. Dostanu se hned samozřejmě k tomu, proč ji máme. Uvidíte sami. Pokud jste ještě tuhle tu hru neviděli nebo nehráli, tak samozřejmě. Uvidíte. You will now be reborn as an immortal creature, a revenant. There are things you will need to know in your new life, so listen well. Each revenant has a different power coursing through their veins, called a blood code. The best way to learn about it is to try it for yourself. Okay. Teďka samozřejmě pár jako důležitých upozornění, abyste věděli vlastně, co teďka momentálně uvidíte. Hrajeme, prosím vás, za upíry s nadlidskou silou, takže musíte počítat s tím, že tady budou samozřejmě nějaké schopnosti a další podobné věci, například tady vpravo dole. Můžete vidět, že tam něco málo je. Dostanu se k tomu za chviličku. Každopádně, dámy a pánové, pokud budete hrát na klávesnici a na myši, doporučuji si, prosím vás, přednastavit celkově to ovládání na té klávesnici a nemyši, protože to defaultní nastavení je fakt hrozný. Je to hrozný a nedá se s tím prakticky hrát, jo, takže já jsem si to taky musel trošku se s tím pohrát a tak dále. Tak, samozřejmě máme tady blood code, což jsou vlastně tady ty skilly. Tady momentálně samozřejmě máme fightera, což je jenom jeden, ale ono jich potom bude opravdu hodně. The fighter blood code grants ever-increasing endurance. It seems you also have a gift that temporarily enhances your attack power. Try it out. Vyzkoušej to? Jasně, takže nasadíme si tady adrenalin. OK. Kam jsem si ho nasadil? Dobrý. Takže samozřejmě to, tady to jsou vlastně jakoby ty dary od těch různých těch specializací a potom je samozřejmě můžete používat, nemusíte ani držet vpravo dole, můžete vidět, že tam máte CTRL levý, nebo já tam mám CTRL, pokud vy si to nastavíte jinak, to je vaše věc, ale pokud se takhle podržíte, tak vlastně zjistíte, na kterých číslech to máte, když už si to potom zapamatujete, tak už to CTRL ani nemusíte držet, stačí jenom, když zmáčknete to číslo. You will need special blood to activate gifts. This blood comes from revenants who have forgotten themselves and turned into monsters. The Lost. You can drain Ikor from the Lost by striking them with your weapon. Remember that. Those are the basics of a fighter's gifts. Use and learn each of them well. Jasně, potřebujeme speciální krev na to, aby jsme právě ty gifty mohli aktivovat a tu zvláštní krev s největší pravděpodobností samozřejmě, jak vidíte, tak ji asi mít budeme, ale to samozřejmě uvidíte. Tak, samozřejmě máme tady klasický lock enemáku, klasický lehký těžký útok, na mezerníku dodge, na altu guard a samozřejmě switch weapon. Oh yeah, já se hned k tomu dostanu. Nebo takhle, no dostanu. Uvidíte sami, protože tahle ta hra nestaví na základní mechanizaci jako právě například v jiných Souls hrách, kde právě máte... A kurně. Kurně. Tadle. Tohle to je třeba periútok.
Ale co chci říct, tak tahle ta hra právě nestaví jakoby na základních jakoby principech Souls série, který mají právě strength, dexteritu a další podobné věci. Ty statistiky tady jsou, ale ovládají se trošku jinak než těma klasickýma soulama. Jo, uvidíte sami, samozřejmě dostanu se k tomu, všechno uvidíte, dostaneme se k tomu a jdeme dál. Já vím, že to furt opakuju dokola, ale tady ta hra prostě funguje trošičku jinak než základní Souls série, který znáte. Takhle jsem to chtěl říct. You have the unique talent to change your blood code. Come, look deep within yourself. Tak, a samozřejmě máme tady další blood code a máme tady právě rangera. Tak, a teď se právě dostáváme k tomu bodu, kdy tohle to všechno zjistíte. Tak, tady můžete vidět, samozřejmě, tady když vám to takhle ukážu, tady máte u těch různých, u rangera teďka například, tak tady můžete vidět, že strength je na C-čku, kdežto u fightera je na B+, to znamená samozřejmě, že tady budeme mít nižší sílu, ale máme zase vyšší dexteritu, takže tyhle ty bloodcody musíte užívat vlastně podle situací, které vám nastanou v samotné hře. Ono, zatím jsem nenarazil úplně na extrémní situaci, kdybych přímo jakoby při procházení oblastí musel měnit nutně ten bloodcode. Stává se to docela dost často u boss fightu, že tam prostě musíte zvolit jinou techniku a trošku jakoby taktizovat. A samozřejmě. Samozřejmě prostě Ranger přece nebude používat těžký kladivo, že jo? Takže samozřejmě potom to musíte prostě přizpůsobit i samotný zbraně. Takže tady máme například bajonet. Ta škála zbraní, prosím vás, tady je taky opravdu poměrně velká. Takže, jo. Using your blood veil will let you quickly drain ichor from the lost. In addition, this can increase the amount of ichor you can hold. If you have a chance to drain ichor from a foe, use it. Tak, ok. Ctrl a tohleto je drain. Oh, shift a ctrl. To ani nevím, co je to. Jo, moment, to je totiž zase pravej shift, že jo. Jo. Tady můžete vidět samozřejmě. Samozřejmě jsou tady potom backstep útoky, který mu musíte dát jakoby ze zadu, takže ho prakticky instakill, nebo ne, vždycky instakillnete, ale z 90% mu berete víc jak 50% HPček. Let us try one more blood code. Now, turn your gaze inward. Kastr. Takže máme tady další blood code. Můžete vidět, že samozřejmě ty blood codey přibývají hodně rychle. A máme tady teďka momentálně blood code, který má nízký strength, docela nízkou dexteritu, ale má might a willpower na B a B+. To znamená samozřejmě, že bude... Je to kastr. Je to mage. Je to prostě mage. Samozřejmě. Tak a tady se právě dostáváme zase k tomu dalšímu, že s každým vlastně tím bloodcodem potom následně, ono to je, že ještě není vidět a potom se k tomu zase dostanu, tak samozřejmě máte vlastně jiný schopnosti. Některé schopnosti mezi sebou jakoby můžete i sdílet, ale to potom máte samozřejmě napsané u těch samotných skillů. A těch skillů je tady opravdu jako hodně. Není jich fakt jako málo. Tak, jasně, resetujete se u Near Missile. Hej, já tomu s největší pravděpodobností budu říkat bonfiry, protože prostě je to zažitý a prostě takhle to... Prostě potom se to samozřejmě strašně plete. Bylo by jednodušší, kdyby to všechno pojmenovali tak, jak je to i v, samozřejmě v jiných Souls sériích, nebo v Dark Souls konkrétně, protože je to nejpopulárnější série. Bohužel na to nemají autorský právo, proto to samozřejmě nemůžou udělat, takže to musí pojmenovat nějak jinak. Ale já osobně to i tomu s největší pravděpodobností budu říkat bonfire. Jo, takže samozřejmě při tady tom prostě resetnete vlastně. Tak, tady se můžete potom samozřejmě učit nějaký ty nové schopnosti.
Tady vpravo dole, vlevo dole, kurňa drát. Můžete vidět samozřejmě, je to, tady to, je to Haze, jo, nejsou to souly, jmenuje se to Haze, je to prostě alternativa soulů, hej. Takže tak. Tak, open field menu a samozřejmě vytvořili jsme si, nebo aktivovali jsme si vlastně novej, ten dar. A můžete vidět, že ten spotřebovává například 6 toho Ikoru. Je to vlastně jako ohnivý fireball. Jasně, užij to ve správný čas, jasně. Blood veils have different affinities for gifts. It can be complicated, but keep it in mind. Tak, OK. Jasně, tady vám vlastně píšou, že pokud máte vlastně equipnutý ty dary, tak vlastně postupně tím, jak zabijete enemáky, jak procházíte prostě různýma mapama a další podobné věci, tak vlastně masterujete ty, zlepšujete ty samotné schopnosti a dostanete je na takzvaný master level, což je fajn, protože potom, jakmile je vlastně máte na ten master level, tak to můžete potom kombinovat různě i mezi těma blood codama. Problém je v tom samozřejmě, že některé ty gifty, já nevím, jestli to teď bude vidět, asi ne. No až potom, a to nevadí. Protože některý ty gifty, ono se mi bude hodně plést, jako to, ty slovíčka teďka ze začátku, ty gifty, ty dary, tak vlastně mají ten master level, ale mají určitý stat, který musíte mít na to, abyste si ho mohli equipnout. To znamená, není to tak, že vy masterujete všechno a pak si rozsekáte magiče a zároveň prostě nějakýho strength nebo nějakýho warriora a tak dále. Takže to tady není. Musíte prostě uvažovat nad tím, že prostě potřebujete nějaký určitý stat přímo na tu schopnost. Takže tak. Tak, OK. Jo, můžeme si to samozřejmě rovnou vyzkoušet, jak rychle to zabije. 1265, nice. Tak, moment. To prdele. Můžete vidět, že tady vlastně to parry funguje trošičku jinak než v Dark Souls. Tady totiž musíte jakoby správně načasovat, protože tady to nefunguje vlastně stylem, že vy vlastně to parry musíte dát o chviličku dřív, než on vlastně jakoby udeří. Není to tak, že byste ho museli dát vlastně až když ten meč na vás jakoby dopadne, tady je zase to trošku jiný. Takže zase je troch potřeba se chvilku to parry učit, ještě ho taky úplně pořádně neumím, ale dostávám se do toho pomaličku. The disappearance of your blood code has left you with unique, limitless capabilities. Not only can you change blood codes, but you can acquire new ones as well. The strength of others can become your own, a talent that you alone possess. Since you are the only one who can do this, your blood is the only teacher you have. Now, awaken and save the world. Welcome back. Hello. How are you feeling? Don't worry, it's okay. I don't remember either. Over there,
OK, a jsme teda přímo ve hře. Naše postava je teda trošku vyšťavená. Máme tady dívku v bílém. Oh yeah. Každopádně doporučuji si určitě zapamatovat postavu Cruz, která nás teďka právě jsme viděli v tom tutoriálu, protože tady o ní bude zmínka a... Nebudu spoilerovat, prostě tady o ní bude zmínka, hej. Ne teďka, ale jak říkám, doporučuji si tu postavu zapamatovat, nebo aspoň to její jméno. Tak, každopádně naše postava je vyšťavená, potřebujeme někde nabrat síly. Každopádně můžete vidět, že grafika opravdu, na to, že to je anime, tak to opravdu nevypadá vůbec špatně. Jo, samozřejmě ta naše postava teď asi jako není úplně připravená k boji, ale to přijde, to přijde. It seems everyone, everywhere, is thirsty. There is a spring that will cure that thirst, one that weeps tears of blood. That's what they said, anyway. This way. So, it is you. Here, this is for you. A new spring and a fresh source of labor. Ha ha! We really hit the jackpot! Get up! It's time for a bit of fun. On your feet! We're about to go hunt for blood beads. Hurry up and get ready. You're awake then? Whoa, keep it down. Your friend just fell asleep. Jo, hoši, potřeboval jsem se prostě trošku prospat, hej, protáhnout zádička a tak dále. Nemůžu prostě zachraňovat vaše tlustý prdele každou pořád dokola. Každopádně samozřejmě nacházíme se teďka momentálně ve vězení, mohli jste vidět, že nás teda zajali tyhle ty parchanti. Oh, get in the bite. Spinka, tak spinky. Každopádně můžeme si tady samozřejmě pokecat se všema těma postavama, jo, není to nějak extrémně důležitý. Každopádně, no, nemáme tady žádnou cestu tady odsud, takže budeme muset nahoru promluvit si s těma parchantama, co po nás jakoby chtějí. Jakoby, co jste teďka momentálně viděli samozřejmě v té cutscéně, bylo, že vlastně pomocí toho, té kapky, té krvavé kapky, tak nás vlastně ta dívka v bílém zachránila. Co jsou ty krvavé kapky a... Jakoby, protože samozřejmě je to jakoby náhrada za lidskou krev, to vám můžu říct dopředu, abych vám to trošku vysvětlil. Jsou to takzvaný blood beads. A
uvidíte sami. Je tady samozřejmě důvod, proč tady jsou. This one's dry. The miasma's pretty thick. Damn it! We're running out of time before the next collection. Everything's ready. Right, I'm on my way. All dried up, just like the others. Yeah, all dried up. So there's no sense in searching with the miasma like this. Let's... You know what these are, right? Blood beads, right? Yes, very good. Now I want you to search for blood beads in the tunnels ahead of here. You see, it's only a short time before the collectors come to take our levy. But once they do, I'm afraid we won't have any blood beads to give them. If we don't find some, Silva's hounds will strip the shirts right off our backs. Well, that's the long and short of it. Why does it have to be us? Don't ask me. The stupid levy system was Silva's idea. If you have a complaint, I suggest you take it up with him. You lot go first. Get to work. Don't. There's a better time and place. For now, we just have to obey. Next! Whoa there! You wait here with us. You can have this one back when you return. In exchange for any blood beads you find, of course. Oh, and I hear the Hunter has been showing up around here lately. So make sure you don't all get killed. You heard him. Move it! Ouch. Hey, you okay? It looks like we can't get back up from here. We'll have to look for another way back. Oh, I'm Oliver Collins, by the way. Nice to meet you. Nazdar, Olivere. Samozřejmě, že jsme v pohodě, teď jsme spadli jen tak... z 10 metrů? Hej, pohodička. Nic se neděje. Tak samozřejmě resting at missile, takže samozřejmě tady resujete a vylepšujete potom vaši postavu, tady můžete vidět level up, to už jsme viděli, storage, teleport, tutoriál a tak dále a tak dále. Každopádně pohodička. Tak podíváme se hned na to. Samozřejmě tady můžete vidět ten armor, já jsem říkal, že vám to vysvětlím. Tady každý ten armor zase můžete vidět, že má jiný statistiky, takže samozřejmě potom jak vlastně scaleuje tu vaši zbraň anebo ty vaše statistiky právě, takže tady máte required stats a tak dále a tak dále. Takže to je v pohodě. A potom samozřejmě podle toho musíte přizpůsobovat zbraně a další podobné věci. Armoru je tady opravdu taky velice hodně, takže není problém jakoby si tady s tím opravdu vyhrát. Každopádně máme tady vlastně ještě, máme tady Pipe of Traldom, což jakoby je velice samozřejmě slabá zbraň, protože ona má 44 physical damage a samozřejmě nemáme tady nic jiného, ale mám tady Hammer of Traldom a ten má 95 damage a má strength B. Takže samozřejmě je to takovýhle kus zdi s nějakou tou tyčí, takže na začátek určitě mnohem lepší. Každopádně dostáváme se už k tomu samotnému gameplay, což je pecka, jenom chci upozornit na to, že tady je to, tadyhle ta lokace je samozřejmě poměrně dost jednoduchá, protože se jedná o tutoriálovou oblast, je to stejně jako v jiných souzhrách, jiných sériích. Prostě máte tutoriálovou oblast a tutoriálovýho bosse a ty jsou z 95% opravdu dost jednoduchý. Tak, o, moment. Tady máš ty hajzle. Hned ze začátku backstep, parchanti. Tak, ok, ale samozřejmě už tady máme ten klasický gameplay, což je úplně paráda. Tak, co je? Samozřejmě vlevo dole můžete vidět samozřejmě stamina, takže... Nice.
Tak samozřejmě fungují tady zkratky, tak jako v jiných Souls hrách. Mohli jste vidět, že jsem tam byl u dveří, které nejdou otevřít z této strany. Velice oblíbená hláška, kterou nesnášejí všichni hráči Souls sérií. Tak samozřejmě máme tady regenerační prvek a to je právě... Tenhle ten vlevo dole, co teďka momentálně vidíte, máme tady Ichor Concentrate a tady ten Regeneration, takže samozřejmě pokud ztratíte HPčka, to je kurva. Tak jinak tohle to vlastně ten drain nebo ten periútok můžete vidět, že vpravo dole, když si potom všimnete, když se nám to zase povede, tak nám to vlastně doplňuje ten Ichor. Každopádně já teď momentálně ten Ichor moc nepoužívám, takže hej. O, Heavy X, nice. Tak Heavy X má o 207 lepší damage. Oh yeah. A vypadá asi nějak zhruba takhle. Oh yeah, takže máme hned trošičku vylepšení hned na začátek. Samozřejmě equipment, restriction. Jasný. Takže když to nemůžete nosit nebo nějaký další podobné věci, tak vám to prostě ta hra napíše. Jo. Tak ok, teď jsme si trošku zjednodušili teda ten samotný gameplay samozřejmě. Protože máme tu blbečku. Počkat, co tady mám. Vedle. A mě nepadat dolů samozřejmě, to je zlatý pravidlo. Nice. Lost Broadsword. Samozřejmě zase můžete vidět, že se tady štěpí prostě potom ty následný... ...lokace jako takový. Že tady prostě potom samozřejmě můžete procházet. Vždycky vlastně na, vpravo nahoře je minimapa a vždycky tam vlastně vidíte, když projdete okolo nějakých itemů nebo dalších podobných věcí. Tak podíváme se na ten samozřejmě, co jsme tady dostali za zbraň. Lost Broadsword, ok, 237 damage, takže samozřejmě na začátek taky dobrý. Můžeme si ho rovnou vyzkoušet, vypadá docela dobře, proč ne? Tak. Ještě něco, samozřejmě bedínky se tady dají rozbíjet, jak jinak. Kolikrát tam samozřejmě můžete najít nějaký item. Tak kdybych ho backstabnul toho parchanta. Uvidí mě. Neuvidí. Pojď. Samozřejmě je dobrý to jít jakoby tím guardem, protože... Heisle jeden. Nice. Oj. Tak, teďka můžete vidět momentálně, že se nám povedlo třeba vymástrovat jakoby jednu z, nebo tři vlastně z těch schopností, které máme nasazený. Takže teďka momentálně, kdybych přepnul vlastně na jiný ten blood code, tak bych měl nějakou jakoby pravděpodobnost, že budu moc používat i nějaký z těchhletěch vymástrovaných skillů. Tak, ok. Quen Iron vlastně jsou vylepšovací předměty, stejně jako v jiných hrách jsou tady prostě vylepšovací předměty. Tak, ok. Co tady máme? Yellow Book, to jsou vlastně dárečky, k tomu se potom... Geishin Noodles, wow. Pojď sem. Hej, blbečku, pojď sem. Dělej, pojď. Ty, teď to dostal dobrou ránu. Tak, jinak tady samozřejmě nahoře můžete vidět, jak jinak tyhle ty parchanty, který tady na vás budou skákat. Samozřejmě padají z nich zase itemy Lost Shardy a další podobné věci, takže pojď dál. To je ono. Zatím to jde opravdu poměrně dobře, ale jak říkám, jsme zatím v tutoriálové lokaci, takže netřeba si dělat naděje, ono to teďka vypadá samozřejmě strašně jakoby jednoduše, ale no, ono to přijde. Tak samozřejmě tady máme, tady to není přímo ten missile nebo bonfire, tohleto je rotten missile, ale ten nefunguje jakožto teleportační prvek, funguje jenom jakožto odhalování vlastně minimapy, což je fajn. Tak, máte tady další bedničku. Is there something good in there?
Blue Hounds. Tak, samozřejmě máme tady další, máme tady Dexteritu Cčko, blablabla, C+, co si můžeme vzít, protože se nám to bude hodit na tady tu menší zbraň. A vypadá to asi nějak takhle, takže budeme mít aspoň trošku, aspoň budete mít na co koukat. Budeme mít aspoň trošičku odhalenou tu naší postavu a samozřejmě tady si otevíráme zkrátku zpátky k tomu mistlu. Když si otevřete takhle ten escape, tak samozřejmě můžete vidět minimapu a vidíte vlastně i ty tečky, kde všude jste byli a co všechno jste prošli, jestli jste něco minuli nebo ne, což je fajn, takže super. Každopádně my nepotřebujeme ani obnovovat životy, ani vlastně nic, takže necháme takhle. Jinak nevím, jestli je to úplně pravda, protože já jsem si toho nějak jako extrémně nevšiml, tutoriálové informace samozřejmě, co tady, suggestion. A tady potom samozřejmě máte zase tutoriálový kecání prostě o tom, kdybyste něco zapomněli. Každopádně nevím, jestli je to pravda, ale někdo tvrdil, že čím víc vlastně máte jakoby toho hejzu vlevo dole pod životama, tak čím víc ho vlastně jakoby máte u sebe, tak tím víc vlastně dostanete zpátky nebo za další zabití vlastně enemáka jakoby víc, že byste dostali. Nevím, jestli je to pravda. Dobrý, to by šlo, tady jsme se vydali teďka doprava a teďka úplně přesně nevím, jestli sem chci jít. Jo, tady totiž stejně nic není, tady byl jenom ten enemák, takže no problém. Nevím úplně přesně, jestli je to pravda, to vám fakt neřeknu, protože pro mě, já jsem si toho zatím nějak jako extrémně nevšiml, že bych dostával jako víc toho hejzu, ale já jsem to nějak jako popravdě ani nepočítal samozřejmě, takže hej. Tak, zkusíme si tady zase vzít tu Exu. Oh, didn't they pass us earlier? Are you okay? Did you get hurt? That could have gone better. I'll catch up with you in a bit. Don't worry about me. I'll be all right. Go on. You just focus on finding some blood beads, all right? That girl is waiting for you. OK, Oliver bude v pohodě, samozřejmě, že jo. No, každopádně, jsme teďka solo, což extrémně nevadí, protože na nás čeká dívka v bílém, Tak, tudy jsme přišli, že jo, OK. Tak, teďka musíme teda solo, jak říkám, extrémně to nějak jako nevadí. Tak, pro Olivera se potom samozřejmě, když tak vrátíme, do prdele, jsem idiot. Dobrý, ani mě nehytnul blbeček. A to jsou tady ty velký parchanti, no, takže tam jako občas si musíte trošičku hlídat záda. Tak, samozřejmě jsou tady i skrytý místa, kterýma můžete jít. Awake MJ 018, samozřejmě. Tady máš parchanty. Tak, Lost Broadsword a další. Tak, samozřejmě já se do toho... Do prdele s váma, vy idioti. Tak, samozřejmě těžký útok je tady taky. Ty vole, vážně? Oni samozřejmě tyhle ty parchanti dávají poison. Samozřejmě, že tady je poison, prostě to si prostě vývojáři jsou kde... To si fakt děláš, prdel. Počkej. Ah. Blbečku jeden. Tak, ok. Samozřejmě můžete tady i sprintovat, pokud byste třeba chtěli. Easy.
že tady máme Regen Extension Factor a ten vlastně slouží k navyšování právě toho vašeho regenerationu o jeden. Takže teďka samozřejmě můžete vědět, že se mi zvedlo číslo na dvojku a potom jakmile se regeneruju u toho mistlu nebo u toho bonfireu, tak samozřejmě budu mít víc. Budu mít vlastně 4. OK. Tak, OK. Tohle si vyřídíme takhle, tady toho tady zatím necháme, jdeme sem. Tady totiž máme mistl, který se nám samozřejmě bude hodit, level up. 2000, máme 2400 toho hejzu, ještě úplně není nutný, abychom si dávali level up, když tak ještě tady půjdu dolů, protože tady je někdo, koho bych chtěl. Nazdar. Are you a fellow explorer? It appears you're alone. I'm on my own at the moment too, but I was hoping for a partner for the path ahead. What do you say? Would you mind working together? At least until we're through here? Don't worry, I'm not gonna stab you in the back. The miasma and the lost here are enough trouble as it is. Dobře, pojď se mnou, ale nesmíš stát vzadu, musíš prostě bojovat, hej? Pohodička. Tak, teďka máme tady parťáka, který bude teda... To jsme slyšeli pod se mnou. Jo, jasně, teď už je to náš parťák, takže teďka bude tenhle ten parťák chodit s náma. Pokud chcete, můžete samozřejmě hrát i bez těch parťáků, parťáci jsou tady poměrně dost dobrou jako součástí té hry, protože ono teďka ze začátku samozřejmě se vám bude zdát, že jsou nesmírně jako OP, což jako docela i jsou, ale později samozřejmě toho využijete. Protože později to budete potřebovat. Tak jdeme si pro tohohle parchanta. Co tady má, hejzle? Ajaj. Já můžete vidět, že on mu nakládá fakt jako docela hodně. Tak tím, že zabijeme tohohle parchanta, jsme si odemkli další část jakoby mapy, nebo odemkli. Vlastně, no zobrazili jsme si na té minimapě, hej, tak jsem to chtěl říct. A máme tady další Quinslayer Thorn a vypadá to asi nějak takhle. Úplně ho asi nebudu používat, jenom co, jediné, co bych vám chtěl ukázat je, že vlastně tady pomocí tohohle tak máte zase i jiný ten Drain útok. Takže vlastně i ten Parry Block. Můžeme si ho třeba vyzkoušet, proč ne? Můžeme to vyzkoušet, abyste to samozřejmě viděli. Tak, ještě jedna důležitá informace, kterou jsem určitě zapomněl zmínit, a to je, že když vlastně běžíte sprintem, tak máte zase trošičku jako jiný druh útoků, takže doporučuji samozřejmě střídat, samozřejmě jsou tady drop útoky, takže taky pohodička. A můžete vidět, že těch útoků samozřejmě můžete to tady potom různě kombinovat a další podobné věci, takže... Tak, vyzkoušíme tohle backstabnout, doprdel, to asi nebackstabnu. Já nevím, jestli ho... Do prdele, nestihl jsem to. A kurva drát. Samozřejmě musíte si tady zase hlídat tu vaši staminu. Tak, tady máme ještě něco, tady nahoře. Já nevím, kudy se, jestli jsem tam něco myslel, asi jo. Asi určitě jo. Ale nevadí, to my si obejdeme. Každopádně tudy jsme ještě nešli. Tady máme jednoho parchanta, pojď sem. Do prdele ne! To jsem nečekal, já jsem nevěděl, že tam bude tenhle ten parchant, nebo spíš jsem na to zapomněl. A jízlo jeden. Do prdele další. Jo, tadyhle do těch parchantů musíte bouchnout co nejdřív, aby on vlastně po vás jakoby nevystřelil ten poison. Tak, dostali jsme Vivifier, což vlastně slouží, jasně, jakožto Homerbona. Hej, jednoduše řečeno, prostě Homerbone. A zdar blbečky. Aha, koho tady máme? Backstep. Musíme si to ještě obejít, protože jsme tam zapomněli jeden item. Jinak dneska bych chtěl určitě jakoby dojet tuhletu lokaci. Dneska bychom to asi i měli bez problémů stihnout, co jestli. Když tak protáhneme trošičku epizodu, což nebude nějak extrémně vadit samozřejmě, protože se jedná o první díl, takže čím delší, tím lepší. Nějak ho vypnu tím fireballem. Nice.
Tak, máme 4000 hejzů, což je teda souly, hej, pokud chcete, to už je na vás. Regen Indusr, ok. I won't take long. Tak, tady samozřejmě jdeme dál, takže tady si můžeme resnout. Tady zase samozřejmě nám to resetuje i ty nemáky, což nám extrémně nevadí. Ale teďka úplně přesně nevím, kam se dostaneme, moment. Je to tady samozřejmě zase projít všechno a tak dále. Tak, tady máme nějaký item. Boss Sharda Elko. A to samozřejmě potom všechno pootevíráme, protože to jsou samozřejmě ten haze. To je ten haze, který pak budeme potřebovat. Nemusíte samozřejmě slejzat pomocí toho, to už je roko jenom na vás. Ajajaj. Tady je víc těch blbečků, koukám. Tam by bylo možná dobrý je obejít. A hodit ten backstep. On my way. Jak můžete samozřejmě vidět, ta tutoriálová lokace, jak říkám, není to nic jako extrémního. Není to nic extrémně složitýho. Nesmíš mě vidět, ty blbečku. Aha, debílku. Já můžete vidět, že teda backstep funguje samozřejmě i na tyhle ty velký parchanty. Tak, matej. Že jo? Vždycky nejdřív se vždycky snažte jakoby sundat ty blbečky vlastně. Ty idiote. Přes texturu, jo? Super. Tak moment. A dojzlu. On už to bude obcházet. Jo, samozřejmě potom, když uvidíte toho enemáka, tak samozřejmě můžete vidět, že on vlastně je vidět i na té minimapě, jak běží. Tak, ok, to bychom měli. To bychom měli mít i pročištěný, co vím, takže tady by nemělo být nic extra. Ok. Tak, samozřejmě můžeme rychle skákat vlastně po tomhletom. Tak, já si tady zase přehodím ten náš, ať můžeme samozřejmě koukat. No, nic. Jdeme dál. Tak, tady máme tadyhle ten... Jo. Dobrý. Jdeme dolů. Samozřejmě i dolů můžete sjíždět rychle po žebříku, ale hej. OK, takže našli jsme teda Blood Spring, který právě produkuje ty Blood Beats. Ty Blood Beats vlastně, jak jsem říkal, už tak slouží jako jakožto náhrada lidský krve pro ty upíry, aby samozřejmě se udrželi při životě a další podobné věci a no, asi tak. To je asi tak nějak všechno, co jsem chtěl říct. Doufám. Tak, tady si můžeme teda tohle. Moment, já se tady mrknu jenom dopředu. Nás tady. Jo, tady to bude muset ještě procházet, takže v pohodě. Že jste jenom restnu tyhle ty. No jsem mohl udělat tak jako tak, že to nevadí. Já jsem jenom přemýšlel, jestli už si mám hodit ty levely nebo ne. Hej, kašlem na to. Ještě necháme takhle, jak to je. Levely můžeme naházet potom. Jo, samozřejmě, tady máme další truhličku, perfektní. A Queen Slayer Blade. Nice. A Queenslayer Blade má sice, má jakoby nižší damage, ale má větší přepočet na dexteritu, takže on ve finále by měl dávat o trošku asi větší damage, nebo stejný minimálně, ale měl by být rychlejší, pokud vím. Jo, Bloodspring, Bratsword je totiž opět těžší. Každopádně tu váhu, kterou vlastně můžete nést, vám právě určuje tenhle ten. Mělo by to být, nebo ne?
Mělo by to být to oblečení, pokud vím, tak by vám vlastně mělo určovat váhu, anebo ty levely potom, je to možný, nevím. Uvidíme. Tak, samozřejmě tady máme nějaký item. Samozřejmě, že to byl bait. Parchan se tady pak samozřejmě objeví. Tak, další Kven Iron, který se samozřejmě bude hodit. A můžete vidět, že jako ten damage opravdu docela jako slušný. Tak, schody nahoru. Tak, tady jsme vlastně na té druhé části lokace, protože tamhle tudy jsme šli. Tam jsme to procházeli, teďka jsme vlastně na druhé straně. Takže tak. Tak samozřejmě tady máme další jednomáky, tady máme loot, ten nesmíme zapomenout. Awake MJ018. Popravdě ještě jsem nepřišel vlastně na to, co tenhle ten item vlastně jako vůbec dělá. Ale kdo nám to přišel? A kurňa, byla chyba. Já jsem seknul a měl jsem udělat roll. Pojď sem. Nice backstab. No, tady můžete samozřejmě vidět, že když máte vlastně zase tenhle ten obleček, tak ona vytáhne takhle ty pařáty. Není to u každého obleku jiný, mám takový jeden, že jsou tady obleky samozřejmě, kde jsou ty takovýhle ty schopnosti nebo ty backstaby a tak dále, tak jsou stejný, ale ono to nějakým extrémním způsobem samozřejmě nevadí. Tak, ok, tady máme další, tenhle ten Rotten Mistle. Oh yeah. Back on the surface again. A co pak to tu máme? Good. That's light from the surface. Once someone is lost, they can never come back. Cast aside your doubt. Oh yeah, aren't they pretty boss fight? Tak pojď ty hajzle. Do prdele. Tak ok, máme docela dost jako životů, léčení taky, takže bychom to měli dát úplně v pohodě. Jak říkám, tohle je jakoby tutoriálový boss, takže neměli byste s ním mít nějaký extrémně velký problém. Jo, tenhle ten boss je jako opravdu dost jako jednoduchý. Oh, je. Oliver Collins nám nakonec nakazil vlastně tou, proto se vlastně tady, já jsem to ještě asi nezmínil, ale... Babečku. Dobrý, už je skoro dole. Ajajaj, to jsem nestih. Děláš si prdel? Vážně? Blbečku jeden. By the way, both of you. All revenants must pay a levy. There are no exceptions. A vestige. Best to stay away from those stones. Anyone who touches them is defiled, transformed into the lost. Don't listen to their whispers. Someone has to be sacrificed. Without blood beads, we won't make it.
Once she's settled down, let's get out of here. Someone has to be sacrificed. Samozřejmě, nedotýkej se toho, to je... No, samozřejmě, že se toho prostě dotkneme. Jdeme na to. Wait, what are you... Let go! It'll swallow you up! It's all right. You can do it. Please, let us keep them just this once. We won't make it if you take them. All revenants must pay a levy of blood beads. There are no exceptions. Sorry. Daddy! Mommy! Someone has to be sacrificed. Without blood beads, we won't make it. The few humans that remain are under Silva's control. Wandering revenants like us are forced to hunt for blood beads or face death. Even if some revenants must be sacrificed for our survival. Well, I guess you reap what you sow, right? Well, that's all right. What's important is that at least one of us makes it. This is a memory echo. It's a place where lost recollections still wander. Come. Is this the past of one of the lost? No. There's no way. OK, dámy a pánové, takže každopádně jenom v rychlosti vysvětlím vlastně, co se to tady vlastně jakoby děje, co jste to teďka momentálně viděli. Mohli jste vidět tady ty Collinsovy vzpomínky toho bose, kterýho jsme teďka zabili. Funguje tady právě tenhle ten systém těchhletěch myšlenek, oni to nejsou přímo duše, jsou to vestige, já teďka úplně přesně nevím, jak se přeložit vestige, za to se omlouvám, ale jsou to právě jakoby ty jejich myšlenky a díky tomuhle právě my budeme získat ty nový code blood, nebo blood code a další jejich schopnosti, takže je velice důležitý samozřejmě hledat a důležitý upozornění, nezískávají se jenom z boss fightu, nachází se různě ve těch světech, to je velice důležitý říct, každopádně jdeme dál. What the hell was that? It was a memory carved into that vestige by the one who left it behind. I didn't expect that I'd get dragged into it too. We both melted into you. I can't believe this. What a power. Come with me. I know a spot where we can rest. I'm Louis. I'm researching blood beads. Nice to meet you.
Ugly, isn't it? The red mist showed up a short time after the Queen was defeated. And when it did, it trapped everyone and everything inside, giving birth to the Society of Revenants ruled by Silva. The Jail of the Mists. As time passed, that was the name people gave to the world inside. The creatures trapped inside the miasma wander in a never-ending cycle of death and rebirth, always searching for blood beads to sustain them. Revenants need to have blood. Without it, they turn into those creatures we call the Lost. The Revenants who captured you were desperately searching for blood, terrified of losing themselves. It's a common fate these days. But ripples are beginning to form. You cleared the miasma and revitalized the blood spring. Where did you learn to do that? You've forgotten? Anything you do remember? That's unusual, losing so much of your memory. I suppose it was the same for her. For now, just take it easy. Make yourself at home. A nacházíme se, dámy a pánové, v Homebase. OK, takže tady to vlastně, samozřejmě je to naše základna, kam se budeme hodně vracet. Můžete vidět, že tady naše postava nemá ani masku, ani žádný armor, nic podobného. Prostě tak, jak jste si ji vytvořili, tak tady ji uvidíte. No, každopádně, dámy a pánové, my už máme hodinový úvod teda za sebou, takže tady to pro dnešní díl ukončíme. Takže já vám tady děkuju za sledování tohoto videa, doufám, že se vám videjko líbilo. Like a koment samozřejmě potěší. Pokud ještě nemáte, určitě nezapomeňte dát odběr, protože mě to samozřejmě strašně moc potěší a vy tak vyjádříte podporu v můj kanál. Pokud byste chtěli, tak jako vždycky v popisu pod videem najdete odkaz na moji facebookovou stránku, kde najdete informace o mě, mojí herní sestavě, moje sdílené videa, pravidelný Humble měsíčník, popřípadně nějaký zajímavý herní akce. A nezapomeňte, opět zítra v 9 hodin večer bude další díl z Code Vein, popřípadě pokud byste chtěli, tak ve 2 hodiny odpoledne každý den vychází Borderlands 3 a Code Vein v 9 hodin večer. Budu se taky snažit, aby samozřejmě vycházel každý den. Každopádně ještě jedno malé upozornění, na který jsem teda zapomněl tak nějak jako ukázat samozřejmě, tak je to, že tohle to je vlastně první Souls hra na mém kanále. No, to už je. Samozřejmě teďka jste viděli tutoriálovou oblast, říkáte si, že to je hodně jednoduchý, že tady prostě nebude žádná výzva. Nebojte se, ono to všechno přijde teprve, každopádně máme tady samozřejmě celou naší homebase, to budeme procházet asi celou příští epizodu, ono je tady toho docela hodně, možná že se podíváme ještě do té druhé lokace, uvidíme. Každopádně pokecáme se tady se všema těma postavama, podíváme se, co tady pro nás mají a další podobné věci a přesuneme se teda potom samozřejmě dál, podíváme se, že si tady zase můžete kostumizovat postavy, máte tady různé postavy a můžete tady chodit kam, no, do pár místností uvidíte. Každopádně, dámy a pánové, ještě jednou teda děkuju za sledování tohohle videa. Já doufám, že budete sledovat celou tuhle tu sérii, protože já se na to docela dost těším, protože první soulovka na mém kanále, kterou vlastně uvidíte v mém podání, samozřejmě bez absolutního ripu a další podobné věci. Ne, to byla sranda. A každopádně, ještě jednou teda díky za sledování a my se uvidíme u dalšího videa ze hry Code Vein opět zítra večer v 9 hodin. Každopádně ještě jednou díky za sledování a mějte se teda prozatím hezky. Ahoj.